Ahoj, vítám tě u nového videa a dnešní video bude na téma, jak se udržet fit během prázdnin. Sepsala jsem si takhle teda pár bodíků na to, jak se udržet fit během léta a jdeme rovnou na to. Leto už běží, dneska je 13. července a mně přijde, že to letí strašně rychle, protože na začátku června jsem začala kurz, příští neděli už mám závěreční zkoušky, což je úplně neuvěřitelný. A poslední dny mi přijde, že je šílený vedro. Já vstanu, dám si kafe, jo, možná to je tím, že si dám kafe nebo teplý kafe, ale já si vypiju kafe, já mám pocit, že vypotím duši. Jakože fakt mi přijde, že poslední dobou je strašný vedro a proto bod číslo 1 je pitný režim. Já si myslím, že ať už si přemýšlíte nad tím, jestli si dáte zmrzlinu nebo ne, jestli si půjdete zacvičit nebo ne. Myslím si, že bod číslo 1 by měl být, že byste měli dodržovat v létě, hlavně když jsou tady ty vedra, já nevím, 35, v sobotu máme snad, to je zítra myslím, zítra máme asi 35 stupňů, takže v tom případě je nejdůležitější dodržovat pitný režim. Já tady mám rovnou vodu a rovnou si vemte i vy vodu, protože si myslím, že dělá většinou problém lidem dodržovat pitný režim, když už dodržují cvičení nebo stravu, tak zase jim chybí pitný režim nebo spánek a tak podobně. Takže na zdraví, teď se napijeme společně hezky a doplníme tak tekutiny. Já jsem opravdu žízeň, takže jsem vypila skoro půl litru na posazení. Každopádně mě nedělá vůbec problém pitný režim. Já jakmile si napustím flašku, tak jsem schopna vypít půl litru na posazení a fakt já si sednu, pracuju a hned mám skleničku pryč, nebo skleničku, já se spíš dávám do flašek. Každopádně větší problém pak už je teda si dojít pro to nové pití a načerpat si do té flašky nějakou další vodu. Tomu pitnému režimu bych i doporučila pít opravdu vodu, abyste nenaháněli, když už jste třeba jakože méně aktivní během léta, tak abyste nenaháněli zbytečně kalorie, protože ono se to nezdá, ale jak už v jablečném džusu, tak třeba v pivu, tak třeba když si dáte sklenku vína, ano, sklenka nevadí, prostě to prostě je pár kalorií, ale když už vypijete třeba pár piv, nebo vypijete třeba 2 litry Coca-Coly nebo jakéhokoliv ovocného džusu, třeba jablečný džus, má to opravdu hodně cukru a určitě vám to nepomůže v tom, abyste zůstali fit přes léto. Obzvlášť pokud se méně hýbete, samozřejmě pokud máte ten výdej velký, jdete třeba na nějaký cyklistický závod nebo jdete hodně kilometrů na kole, tak si dejte prostě jablko, džusík, abyste doplnili cukry, ale jak se říká, všeho s mírou a určitě bych to nepřeháněla. To by bylo teda k pitnému režimu a jdeme rovnou na další věc a to je strava. Jistě, abyste zůstali přes prázdniny fit, nebo přes léto celkově fit, tak nebo celkově vůbec kdykoliv fit, tak je důležité dodržovat nějakou tu stravu. V létě jsou častěji grilovačky, jezdí se na dovču, na all inclusive a podobně. A za mě, já jsem teda zastánce toho, že když už jdu na all inclusive, zaplatila jsem si to, nebo mi to vždycky platili teda rodiče, abych byla přesnější. Letos si teda budu platit dovču sama a když už to budu platit, jedu na all inclusive, tak jsem si vybrala i all inclusive, protože si prostě tam chci ochutnat. Tam mají nového, když poletím třeba do Řecka, tak si ochutnat nějaké zdejší rybičky, když jsme letěli vždycky do Egypta nebo takhle nějak do těch afrických zemí, tak jsme si ochutnávali třeba ke snídani dobrý palačinky nebo mě tam prostě něco, co jsem neznala, tak jsem si to ochutnala a já jsem zastánce toho, že když už jedu na dovolenou, tak ten týden bych tak moc neřešila stravu. Určitě bych to neudělala tak, že od rána do večera budu jíst všechno smažený, nezdravý, nebo nezdravý v uvozovkách. Tím nezdravý spíš myslím, aby byla přesnější, plný cukru, plný nasycených mastných kyselin. Stále bych se snažila tak nějak o vyváženou stravu a to formou toho, že si dám k snídani nějaký bílkoviny, protože ty většinou na dovolený chybějí. Teď konkrétně jsme v situaci, kdy jsme teda na dovolené. Ten týden bych určitě neřešila, jo, tak prostě budu počítat, budu prostě všechno zdravý, musím doplnit 150 gramů bílkovin, přesně sacharidy, tuky. Já bych prostě jela, užila si dovolenou, dbala na ty bílkoviny, že k snídani, co si dám, dám si třeba bílky. Pokud chcete, můžete si dát žloutky, pokud víte, že budete mít toho tuku přes den víc, že si večer chcete dát, já nevím, co je tam dobrého, třeba, že k obědu bude nějaká tužnější ryba, třeba losos, tak si třeba dáte jenom bílka, abyste doplnili fakt ty bílkoviny. Každopádně i žloutky mají bílkoviny, jogurty, sýry, šunky, kuřecí maso, vepřové maso nebo jakékoliv nějaké maso, prostě nějaký zdroj bílkovin, aby tam vždycky byl, protože ten pak na dovolený bývá největší problém. To znám z vlastní zkušenosti, když jsem si brala k snídani třeba 3-4 vejce, abych dohnala ty bílkoviny na celý den. A pak hromadu kuřecího masa k obědu. No a k večeři už jsem si dala třeba jenom pizzu a samozřejmě zase něco takového toho zdravějšího, toho nutričně bohatšího. Určitě bych to doplňovala hodně zeleninou, ovoce, protože na těch lokálních nebo na těch místech, kam poletíte, třeba když poletíte, tak to ovoce tam může chutnat úplně jinak, může být lepší, může být samozřejmě horší, tak se ho pak příště už nedáte, vyřešeno, ale určitě bych doporučila ovoce, protože vám to doplní vitamíny, doplní vám to nějaké ty vlákninu, budete potom víc zasycený, takže to bych určitě doporučila zařadit. Každopádně během dovolený ten týden nebo 10 dní, myslím si, že pokud tam se opravdu nebudete jíst fakt jako, že se utrhnete řetěz řetězu, tak si myslím, že toho moc nepřiberete. Ano, přiberete třeba 2-3 kilča, ale když se pohybujeme v tom rozmezí do těch 3 kil, si myslím, tak většinou je to to, že jste úplně nenabrali jenom čistě tuk, ale třeba jenom vodu, nebo třeba, že jste si nedošli ještě na záchod a tak dále. Hlavně když navýšíte sacharidy, tak na sebe vážou vodu, což většinou nedovolený se stává, nebo třeba i tuky. Prostě budete zadržovat víc vody, přijedete, budete se stravovat zase normálně, ono to hned půjde dolů, nebo hned třeba do pár týdnů, do pár dní to bude pryč. Celkově přes léto bych pak doporučila se určitě nepřejídat. I když vás někdo pozve na grilovačku, dejte si prostě grilovačka jednou za čas, proč ne, jste tam s přáteli, pokecejte si, dejte si něco, co máte rádi. Doporučuji právě třeba si dát kuřecí stejčík na grill, hezky ho obelinkovat, dát si k tomu nějaký dobrý dressing a uvidíte, že doplníte bílkoviny, najíte se, pobavíte se a všechno bude skvělý. A určitě bych ani neomizoval nějak zmrzlinu. Zmrzlina je dobrá a pokud poletíte do Itálie, tak si tam dejte ořechovou zmrzlinu. Když půjdete na můj Instagram, tak tam jsme dávali se ségrou, jsme tam byli v březnu, dávali jsme tam, označovali jsme tam u jednoho příspěvku i zmrzlinárnu a tam měli luxusní zmrzlinu. Sice ty 3 kopečky nebo 2 kopečky stály 3 eura, 4 eura, kolem stovky, jsem měli 2-3 kopečky, 2 myslím, ale ta zmrzlina i ten kornoutek luxusní a za ty peníze se to fakt vyplatí. Pizza tam nebyla nic moc, ale jako zmrzlina jako fakt luxus, takže za mě můžu doporučit a určitě je léto, proč bych jako si nedala zmrzlinu, v zimě si moc jako stejně člověk nedá, takže určitě bych se nevyhýbala ani zmrzlině, ale řídila bych se jedním prostým pravidlem, všeho s mírou. To znamená, dám si kopeček 2 zmrzliny, ale nesním prostě celou tu krabičku a místo té celé krabičky si dám třeba něco plnohodnotnějšího, třeba tvaroh, který vám doplní bílkoviny, tuky, oříšky, doplní ty tuky, nebo si dám nějaké žitné pečivo se šunkou, doplní to z komplexní sacharidy a zase bílkoviny. Jak se říká, všeho s mírou bych řekla, že je nejlepší a pokud nepočítáte, tak bych se toho držela i ne jenom během léta, ale i během celého roku. Protože čím víc si budete odpírat, tím větší na to budete mít chuť a tím méně udržitelné to bude. Jdeme teda k pohybu, protože ten v létě si myslím, že je tak jako padne jako stranou, že víc lidí nechodí. Méně lidí teda vlastně nechodí do fitka, méně lidí chodí do fitka, prostě do fitka nechodí tolik lidí, jako třeba přes ostatní měsíce. A to si myslím, že je v pořádku, je vedro, komu by se tam chtělo. Každopádně bych určitě na sport nezanevřela, je to to slovo. Prostě bych nevyřadila sport, jakože teď od rána do večera budu ležet u bazénu a opalovat se. Určitě bych zapojila třeba plavání, vyzkoušela bych nové sporty. Pokud vás to láká, běžte si zaplavat někam, můžete tím, hodně tím posílíte ruce, takže si myslím, že to je skvělý sport. Můžete jít na vodu, protože konečně na to počasí, na rafty, na kajak, zrovna na rafty pojedeme, tak to se těším, protože jsem byla minulý rok a mě to bavilo, v životě jsem na tom nebyla, tak teď pojedu po druhé v životě. Pak určitě nějaký, pokud jedete někam na dovču, třeba surfovat, pokud vás to láká, já bych se na to asi úplně netroufla. Každopádně myslím si, že možná někdy uvidíme. Že jsem k tomu ani neměla příležitost, každopádně určitě bych vyzkoušela nějaké letní sporty, pokud vás to láká. Pokud jste je nikdy nevyzkoušeli, třeba zjistíte, že vás to fakt baví. A určitě bych tam zařadila takový ten běžný pohyb, když už se vám třeba nechtěl se chodit do fitka, tak bych zařadila chůzi. Snažte se mít třeba kolem těch 8-12 000 kroků, tak nějak, když dáte někdy 20, v pohodě. Pohoda, je to skvělý. Když dáte někdy 5, pohoda, nic se neděje, prostě příští den budete mít třeba víc. Ale nebyla bych určitě jako musí mít 10 000 kroků, ale určitě bych zařadila nějaký procházky, třeba na dovče, když jste, tak večer, když už se setmí, tak tam třeba v Egyptě bývá rychle zima, rychle tma, tak bych se tam prošla po areálu, prokoukla to tam. Případně, když budete někde třeba v Itálii, ve Španělsku, tak si můžete jít prohlídnout nějaké zdejší místa, nějaké památky a podobně. A určitě bych zařadila aspoň tu chůzi, i když jste doma, tak jakmile už bude třeba brzo ráno nebo pozdě večer, když už se trochu ochladí, aby vám bylo příjemně, abyste tam neumírali vedrem a s tím, že jste dehydratovaní, protože málo pijete, tak bych zařadila určitě nějakou tu chůzi. Bych teda nevím toho, jako tam je to stejný zase ráno nebo večer, ale já tak nějak už zase přestala běhat, protože mě z toho byla docela kolínka, takže to jsem tak nějak vyřadila a cvičit můžete klidně i doma, takže to si myslím, že je super a případně můžete zařadit vlastně jakýkoliv jiný sport. Chápu zase, že ho člověk nezařadí tak moc, ale jistě bych ho určitě nevyřazovala přes léto, jenom protože je léto, je vedro. Můžete furt cvičit ráno, večer, zapnout si klimatizaci anebo dělat nějaký jiný sport, třeba plavání ve vodě. Tam už se nemůžete vymlouvat, že vám je vedro, protože ty bazény většinou nebývají tak teplý. No, jako ty na zahradě asi jo, ale takový ty sportovní, když půjdete, tak ty zase tak teplý nebývají. To by bylo teda k pohybu a přesuneme se na další bod a to je spánek. Ten si myslím, že je špatný v jakýkoliv roční období, ať už je to léto nebo to, ale myslím si, že v létě je to možná o něco horší, protože tím, jak je déle světlo a brzo světlo, tak člověk jde spát pozdě, zbudí se třeba ráno a naspí třeba jako 6 hodin. Vím, že někdo to naspává i během školy, já si myslím, že to není úplně nejlepší pro váš organismus, každopádně za mě osobně bych doporučila aspoň 7 hodin spánku a já nejlépe funguji, když mám aspoň 7,5 hodiny. Většinou se snažím mít kolem těch 8, většinou to nevychází, ale těch 7,5 většinou zvládám v pohodě, takže pak už se na to tělo tak nějak adaptuje, proto třeba nejste unavení, když už spíte jenom 6 hodin pravidelně nebo 5, protože vašemu tělu nezbylo nic jiného, než se adaptovat. Takže bych určitě doporučila si tady zlepšit ten spánkový režim, dát si trvale, že budete chodit spát třeba kolem té 10. a stávat třeba v 7 ráno, případně když potřebujete pracovat o půlnoci a stanete v 8, v 9 ráno. Za mě je to úplně nejlepší, když si dáte nějakou tu dobu, kdy jdete a kdy vstáváte, protože váš organismus se i naučí na to, že v tu dobu už je unavený, přece jen máme nějaký ten cirkadiální rytmus, takže noc, světlo, modré světlo, červené světlo, jak se tomu říká, melatonin, myslím, že to je melatonin, který se vyplavuje večer, protože už tedy jde spát, četla jsem o tom knížku, tady vám ji když tak dám, doporučuji si ji přečíst. Bubiku, pojďem! Tady máme Čárlinku, ta by vám o spaní mohla povídat, protože to je mistryně ve spánku, že jo? Ví, o čem mluvím. Spánek bychom teda měli, určitě na něj dbejte, nejenom přes léto, ale celkově, protože je fakt důležitý. A pokud třeba cvičíte, jíte zdravě, dodržujete všechno ostatní, ale nevidíte třeba i výsledky, tak to může být právě tím, že máte nedostatky spánku, protože spánek je velice důležitý pro regeneraci svalů, pro regeneraci úplně všeho, takže pokud nezařazujete spánek, jistě bych na tom zamakala, postupné směny a uvidíte, že pak se dostanete krásně na těch 8 hodin a jakmile pak jednou naspíte 6, tak si budete myslet, že ten den nezvládnete a usnete třeba v 8 večer. Poslední bod, který bych tady měla, tak je prostě užijte si léto, užijte si ten čas, užijte si dovolenou, užijte si, když pojedete na vodu, užijte si, když pojedete na chatu a nehroťte to tak nějak moc, jako třeba po zbytek roku. Přeci jen léto má jakoby ty 2 měsíce, by se dalo říct, když vemu prázdniny na střední základní škole, na vejce jsou to nějaký 3-4 měsíce, tak tam už je trošičku víc, tam už je to 1/3 roku, takže tak bych tenhle ten bod pojmenovala jako no stres, protože jakmile se budete stresovat, tak si myslím, že tak úplně fit přes léto nezůstanete, protože když se stresujete, vyplavujete kortizol a kortizol není dobrý, nikdo nechceme kortizol, takže prostě chillujte. Když se vám prostě ten den nebudete chtít na procházku, tak prostě nejděte. Co se stane? Nic se nestane, další den půjdete na procházku. Když jste na dovče a máte strašnou chuť na zmrzlinu nebo na pizzu a prostě víte, že si ji chcete dát, ale říkáte si, tyjo, já teď nebudu fit, protože, nebo tak přiberu, nebo něco se stane, když si tenhle den dám prostě zmrzlinu, nic se nestane, protože stejně o tolik kalorií tam tašla takový rozdíl nebude, když si to dáte zase všeho s mírou a užijete si zároveň i léto, užijete si ho se svými blízkými a budete pak mnohem šťastnější. To by bylo teda 5 takových bodů, jak zůstat fit přes léto. Nestahuje se to jenom na to léto, bych řekla, ale celkově Charlie nežer tu deku. Ona by tady začala kousat deku. Jak jsem říkala, nestahuje se to jenom na léto, ale celkově na celý rok. Každopádně v létě si myslím, že máme větší tendenci tak nějak jakože to teplo, být takový lenivější, že ani já nechodím tak často teď na procházku, abych byla upřímná, protože venku je takový vedro, že to Charlie neudýchá a to myslím fakt jako, že ne, protože nevím, jestli má nějaký jako astma nebo něco, ale pak prostě začne jako chrochtat a nemůže se jako pořádně nadechnout, takže to s ní nechodím. A pak večer bývá jakože chladněji, třeba už kolem 7, 8, 9 večera, to už 9 chodím spát, takže to úplně nejde. A ráno se mi zase úplně nechce, protože zase pracuju. Takže třeba teď taky tak moc nechodím na procházky, to mám mnohem radši jaro, podzim, prostě procházky kdykoliv, protože je příjemnější počasí. A prostě to nehrotím, místo toho jdu třeba do vody, jdu si zacvičit, teď jsem začala chodit na pole dance a takhle, mám zase jiný pohyby. Pokud máte něco, co vás ještě napadlo k tomuto tématu, tak je napište určitě dolů do komentářů. A pokud se vám tohle video líbilo, tak mu určitě nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud mě ještě neodebíráte, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u dalšího videa. Tak ahoj! Dubidu. Kolik je hodin? No Charlie, já mám žízeň. A jakoby nevím jak vy, ale já vypiju prostě přes léto třeba 3 litry úplně v pohotičce. A pak když jdu třeba i na plázmu v létě, tak si myslím, že vypiju 4 litry a vůbec ani nevím, co už je jako dávka, kterou už byste neměli pít. Ale jednoduše, já jsem ten člověka, co má furt žízeň a voda mu chutná. To jsem zapomněla dodat, pokud vám nechutná čistá voda, dejte do toho citron. Má tu, je to luxusní.